Zaborski kasarna na Rowynie. Tam sem se zalibel Karolinie. Ona byla, jak se říká, kuchařkou u pana plukovníka. Scházeli jsme se tam u tý brány, co vede ze šancí na parkány. Třikrát jsme se políbili a už nám večerku odtroubili. Já jsem se zajímal mimo jiné, jak oberst poroučí Karolíně, jestli na ní křičí taky, jak vždycky v kasárnách na vojáky. Karlička se na to pousmála, prej křičí jenom když ráno vstává. To huláka, Karlo, dones mi snídani do postele. Když jsem chtěl vedrovat na kaprála, tu si mě kancelář zavolala. A tak stál jsem, jak je zvykem, před naším fousatým plukovníkem. Pan obrst řekl mi, když nabral dech, ty schodil s kuchařkou po parkánech. Máme na to 20 svědků, váš poměr nezůstal bez následků. Vezmeš si Karličku do měsíce, jinak z tebe budou i trnice. Chovej dítě a buď sticha, a já tě navrhnu na Fénricha. Táborský kasárna mají psinu, že já si musel vzít Karolínu. Dítě přišlo hned zakrátko, všichni mu říkají plukovňátko. Dítě přišlo hned zakrátko, všichni mu říkají plukovňátko.